Johann Baptist Kerning, misionáři. 15. vyučování, zázračná díla Kristova. Večer shromáždili jsme se opět u pana Rickmana, který byl našimi výsledky zřejmě potěšen a pravil, ten, v jehož nitru Kristův obraz oživl tak, jak jej evangelia líčí, ten má vůdce po spletitých cestách života, který jej dovede k jistému cíli. Ba, kdo tento obraz cítí, ten je v duchu znovu zrozen a potřebuje jen dbát, aby toto znovu zrození uzrálo. Zvíře a člověk vzpírají se sice této složce duchovního života, jak mohou, ale jejich síla denně ochabuje, až konečně zanikne. Duchovní obrození nemůže však pohřešovat vlastností, které předtím vlastně tvořily celého člověka, proto je oživuje a křísí z mrtvých. Teď povstal Bůh člověk a vstupuje po síli vse do nebes a tam pak žije úplně pod vlivem božské síly a v něm oživlém božském stavu. Člověk žije sice v tomto stavu ještě na zemi, ale současně i v nebi, protože nebe je v něm. Zde narážíme na důležitou část učení Kristova, které přece zřídka bývá si povšimnuto. Kristus praví, že nebeská říše neprojeví se vnějšími známkami. Nemůžeme říci, že je zde či tam, je uvnitř v srdci. Uvážíme-li tato slova, musíme říci, že je-li nebe v srdci, je tam také Otec, jeho andělé, tedy celá síla a nádhera božská. Jdeme dále tímto směrem a potom musí to, co jsme zde pravili, platit také o pekle. O tom také nelze říci, zde nebo tam je, ono také musí být se všemi svými silami a démony v srdci. Když posuzujeme tak zjevy v evangeliích, nabudou pojednou jiné tvářnosti. Co byly dříve andělé a ďáblové, to jsou nyní lidské vlastnosti. Andělé jsou dobré a ďáblové zlé pudy a myšlenky. Každá objektivita je vyloučena a každý má jen v sobě vyřešit všechny zázrakům podobné zjevy evangelií přirozenou cestou. Budete-li se snažit o pochopení těchto zásad tak, že nepřijdete více v pokušení hledat mimo sebe dobré nebo zlé duchy, pak stanete se dokonalými napodobiteli Krista a jeho díla. Nepochopí vás ortodoxní supernaturalista právě tak jako omezený racionalista. Tyto zásady mohou vám zůstat dlouho neodhaleny. V každé subjektivitě je úplná jistota. V objektivitě je vždy podvod, protože duchovní síly se nedají nikdy poznat vnějšími smysly, nýbrž vnitřními. Tak je tomu také v našem případě. Zůstáváme ve všech duchovních bádáních odkázáni na sebe a musíme sami dosáhnout poznání, které vychází z nejčistšího Boha a z celé přírody proto, že všechno je v nás obsaženo. Víme již ze zkušenosti, že v jednom, třeba malém zrcadle, ukazují se obrazy právě tak jasně jako ve velkém. Nesmí nás zde zastrašit nedokonalost lidské přirozenosti. Stačí, když nám představuje věrné zrcadlo všeho toho, co vidíme nebo co chceme vidět. Takzvané zázraky Kristovy se dělí ve dvě skupiny. První obsahuje ty, které spočívají na vnějších silách, na magnetickém chvění a sděleních zvláštních životních sil. Kdo jen poněkud zná životní síly, ví, že v celé přírodě je obsaženo vsávání a vyzařování, přitahování a odpuzování. Kdo nedovede popřít, že ze všech bylin, plodů a látek vyvinou se kvašením duchovní síly a tyto síly, že působí chutí, vůní, dotykem, často při pouhém přiblížení, kdo dále se cítí povinen uznat přitažlivost magnetu, působení galvanismu, elektřiny, tepla a zimy, ten musí přece duchu, který se vyvíjí v koncentrickém životním úboru, připsat ještě větší, jemnější a neomylnější síly.
V životě člověka vyvíjí se duch, který všechno chce a vše zmůže a má být jen hledán, abychom poznali všechny vlastnosti a uvedli je v činnost. Odtud pocházejí všechny nápadné činnosti Kristovi, které způsobil na nemocných. Jeho osvobozený duch, výrony jeho života, jeho pevná vůle a čistota jeho těla v plném zdraví působí elektricky a dotknutí jeho rukou a dechnutí na nemocné působilo zdání, že byly zákony přírodní překročeny a že nastává bezprostřední vliv Boží. Uvážíme-li však tuto poučku, že nebe se všemi svými silami Božími spočívá v srdci člověka, potom jsou taková uzdravení zcela přirozená a je jen litovat, že za dnešních dnů počítá se takováto síla mezi nadpřirozené zázraky, kterým se nevěří. Do druhé skupiny patří síla, kde Kristus přichází do styku s anděly a duchy. Zde nemůžeme smyslem nic chápat, pouze duchem. Vyhání-li Kristus ďábla, pak nemůže být podle oné zásady ani řeči o vyhnání osobního ďábla, nýbrž o pevně v člověku zakořeněné vlastnosti, které se jeho osobnosti zcela zmocnily. Pro duchovní oko zmizí takové vlastnosti v démonických formách, které může však vidět jen ten, jehož duch se osvobodil od všech okovů světla a pekla. Člověk, jehož se často zmocnila úplně nějaká neřest, není více svým pánem. Zlo mluví z něho proti jeho vůli. Obzvláště ve společnosti duchovně svobodných bude se Satan v těle zkaženého tak vzpírat a vypínat, že onen člověk to sotva snese a bude se muset buď vzdálit, anebo nevhodnými řečmi si ulevit. Já sám poznal jsem ze zkušenosti, že zlí lidé při takovýchto příležitostech pociťují takořka nevolnost a musí se rozhodnout dát si vyhnat démona z těla nebo vzdát se obcování s duchovně svobodnými. Když Kristovi životopisci vylíčili takové zjevy obrazně a personifikovaně, neučili nic jiného, než co nejmoudřejší z nich učinili před námi a učinit museli, aby věc byla alespoň poněkud zřetelnou. Kárat je za to, že popsali božskou činnost z lidského hlediska, znamená vyčítat bajkáři, Ezopovi, že líčí jednání zvířat jako jednání lidí. Kde nestačí již vysvětlení, musí mluvit symbol. Kdo však je příliš slabým, aby jej rozluštil, nemá se chovat jako onen chlapec, který svému dozorci vytýkal, že nezadržel měsíc na kopci, aby jej mohl uchopit za rohy. Jsou ještě jevy Bible, které patří současně do první i druhé skupiny. Za prvé narození Krista, za druhé na nebe vstoupení a za třetí nasycení 4000 a 5000 lidí. Narození Kristovo patří jako symbol do skupiny druhé a naznačuje znovu zrození duchem. Jako přirozenou událost musíme je však počítat do první skupiny, protože je v podstatné souvislosti s osobností Kristovou. Proto dost. Až se po létech zase sejdeme, slibuji vám úplné vysvětlení toho. Na nebe vstoupení je rovno narození. Je symbolické a vztahuje se jako vstup do říše nebeské k našemu srdci, ukazuje však současně, že záchvěvy ducha přemohou tíži těla a mohou je nést do výše. Zde křičí racionalista, ach a běda, a nepomýšlí, že tento zjev měli v Indii již dávno a ještě mají, neboť patří k vážnosti jejich kajícníků, kteří tvoří jednu kastu, že se čas od času jeden pomocí síly ducha zvedne do vzduchu a tím ospravedlní záslužnost jejich počínání. Angličan, který takovému zvednutí se byl přítomen, nemohl to pochopit a věřil, že neviditelný, v malém stanu upevněný drát jej zdvihl do výše a napěl všechny své síly k zhotovení podobného drátu. Avšak jeho výlohy a námaha zůstaly marné a on musel chtě nechtě uvěřit záchvěvům ducha.
O nasycení 4000 a 5000 lidí ozvala se leckterá dvojsmyslná poznámka. A přece je morální vysvětlení tak jednoduché, že mu každý sedlák musí porozumět. Kde je boží požehnání, tam není žádné nouze, neboť tam stane se groš dolarem. Symbolicky znamená toto nasycení požehnání boží. Je tudíž pro věřícího dobrým vlivem, neboť jej učí, že Bůh může i málu požehnat a nedopustí, aby ten, kdo mu důvěřuje, trpěl bídu. V reálném vztahu je však toto nasycení tím způsobem obsaženo v úplně vyvinuté duchovní podstatě člověka, že může být jen potud nazváno zázrakem, pokud podobný duchovní vývin je nanejvýše řídkým, takže patří do obyčejných zjevů světových dějin. Dobudete-li jednou toho, co jste teď teoreticky poznali, potom vám to vše vysvětlím. Abych o tom dříve mluvil, k tomu se nepokládám za oprávněného. Všechny ostatní biblické zjevy vysvětlí se vám, až se vám podaří uvědomit si své duchovní síly sami sebou a stanou se vám tak zřetelnými jako zrak, sluch a čich. Základem a kořenem všeho poznání je však slovo, plynoucí člověkem a seznamující jej se zákony přírody a věčnosti. Hleďte, abyste je získali pomocnými prostředky, o kterých jsme hovořili, a pak nebudete již potřebovat ani mých, ani jiných nauk. Budete se cítit v říši Otce volní od všech okovů a žít život v Bohu, který Kristus svým prorockým duchem všem svým vyznavačům napodobitelům přislíbil. Pan Rickman se odmlčel. Použil jsem této příležitosti, abych mu několika slovy poděkoval a současně jej poprosil o jasnější vysvětlení o podstatě božského slova, ze kterého, zdá se, vychází veškerá síla poznání. Chvíli, jako by se rozmýšlel, načež pravil jako dříve své, nesmím. Tázal jsem se, čím jste vázán, zvláštním slibem či přirozeností? Odpověděl, obojím. Já. Není možnost prostit se prvého? On. Prvním jsem méně vázán než druhým, které nemohu obejít. Já. Chce mít příroda také tajemství? On. Ona ne, ale lidé. Já. Zákony přírodní jsou důležitější než lidi. On. Zcela správně, proto jsem vázán. Já, můžete mi z toho něco vysvětlit? On, o ano. Já, tož prosím, učiňte tak nejen kvůli nám, ale i pro svou dobrotu a vysokomyslnost, abychom nikdy neměli příčiny říci, že jste kladl meze své velkodušnosti. Odvětil, máte pravdu. Abych vaši víru ve mne zachoval, musím vám ještě toto vysvětlit. Žádné přikázání nemůže zničit odlesk světla, ale libuje si ve změně dne a noci. Bůh jest světlo nejsvětější. Chce být pokládán za svatého. Jen cit svatosti, který chováme v jeho blízkosti, nás může učinit hodnými jeho. Kdyby chtěl lidský jazyk vyložit systematicky jeho blízkost, pak by právě tato blízkost nejen zničila pocit svatosti, nýbrž učinila by nás nehodnými míti jehy. Proto byla mlčenlivost v této části učení učiněna zákonem a je dodržována, co svět stojí. Tento zákon nemohu já, třeba jsem často proti tomu mluvil, s čistým svědomím porušit a místo učení mohu věc jen naznačit. Uposlechněte toho, co pravím naposled. Učte se chodit a mluvit. Bádejte o zákoně stvoření po věčném tvůrčím duchu, aby vaše mysl a vaše smýšlení posilnilo se v celku i jednotlivostech a ono ve vás oživne. Pak ale vštipte si obraz vznešeného, božského zakladatele křesťanského náboženství hluboko do srdcí, abyste měli jisté světlo při všech protivenstvích života.
Shledáte potom, podaří-li se vám vniknout do říše Otce k prazákonu, že ještě z rozkoší a vděčností budete zírat na tento skvělý vzor, který vše, co má být vyplněno, vyplňuje a ukazuje lidstvu, jak vysoko se může vyšinout v říši stvoření. Těmito slovy končím své vyučování, aniž se však zříkám vaší návštěvy. Vzali jsem na sebe při vstupu na tuto loď společenské závazky, kterých jsem se zdržel pro vaši společnost, kterých nemohu však dále nechat nesplněny. Společnost na lodi pořádá 3x týdně večerní zábavy, k nímž jsem jako člen vázán. Slyšel jsem již častěji poznámky o tom, že jsem se nedostavil. Právě dnes jsem byl upomínán a tu jsem dal slovo na příště slibu dostát s podmínkou, bude-li mi dopřáno vás, moji přátelé, uvést do této společnosti. Podmínka byla ovšem i hned přijata, a proto vás zvu na zítřejší večer do společnosti ve velké kajutě, abyste tam byli mými hosty. Poznáte lidi jiných stavů a jiného vzdělání, a to vám jen prospěje, abyste nebyli překvapeni jinými mravy, posuňky, chováním a způsoby mluvy a neocitli se v rozpacích. Nevěděli jsme, máme-li se z tohoto pozvání radovat nebo ne, a tvářili jsme se nerozhodně. Pan Rickman, spozorovav to, pravil, dali jsem vaším jménem slovo a jsem přesvědčen, že mne neskompromitujete. Poděkovali jsme a slíbili, že přijdeme, načež jsme odešli, obávajíce se poněkud zítřejšího dne. Druhého dne sešli jsme se ráno na palubě trochu malomyslní. Vypadalo to, jako by myšlenka na dnešní večer rozladila. Druh tázal se druha, uspořádal-li již svůj oděv a bude-li moci na eventuální otázku řádně odpovědět. Smáli jsme se těmto poznámkám, ale nedovedli jsme se zbavit svého zaujetí. Grolman pravil, že myslí, že misijní ústav nezískal si zvláštních zásluh, vyvolil-li si za misionáře hrdiny, jako jsme my. Ostýcháme se společnosti civilizovaných, vzdělaných lidí, mezi které, jako zvaní hosté, vstoupíme. Jak nám bude u srdce, vstoupíme-li do města nebo do vesnice, kde nám budou chtít zakázat nejen řeč, nýbrž i pobyt. Potom postavíme předně obraz ukřižovaného, odpověděl Bentheim. Odpovíli nám kamením, otázal se Reineck. Učinili jsme již tím své povinnosti zadost, omluvil se onen. Konečně jsem se ujal slova v této rozmluvě a pravil jsem, přátelé, zdá se mi, že se chováme jako děti, které se lekají nějakého přeludu. Společnost, do které vstoupíme, skládá se ze vzdělaných lidí, kteří nás přijmou tak, jak jsme, a ne, jak bychom podle jejich představ a očekávání měli být. Nenalezneme však také vše, jak si představujeme. Pan Rickman všemožně se namáhal, aby nás připravil pro všechny naskytnuvší se životní příhody a jeho nauky musely by mít málo zdaru, kdybychom se nedovedli přizpůsobit společenskému řádu. Společnost, do které jsme pozváni, má nám sloužit k tomu, abychom se cvičili v tom, čemu jsme se naučili a přibližovali se lidem přívětivě. Zde jsme panu Rickmanovi, který nám tuto příležitost poskytl, dvojnásob zavázáni. Já pro sebe zaměstnám se tudíž až do příchodu do společnosti jako obvykle a nebudu dříve na ní myslit, až se v ní ocitnu. Všichni se mnou souhlasili a slíbili učinit ji totéž. Konec knihy.